Konečně jsme vypadli z ostrova. Jsme dobrý. Co to sakra je? Tohle nevypadá jako Kostarika. Co je to za prapodivný místo? Tak to asi brzo zjistíme. Ne, to není možný. Kam jí to vlastně vedou? A to jsem si myslel, že Nublar už nic nepřekoná. Co je to? Šavlozubej tygr. Tam líst neměli. Už jsme byli na horších místech. Jdeme.